Naše cesta po Olomouckém kraji je u konce. Úsporná opatření nejen zkrátily název televize Olomouckého kraje na TVOK, ale dnes už ani neuvidíte naše redaktory, jelikož už není na ošacení, maskéry, kameramany, střihače, dramaturgy, techniky, osvětlovače, uklízečky, papír a hlavně propisky. Nehodnotíme práci těch, kteří za 20 let dostali zdravotnictví, školství, finance a další odvětví tam, kde to je dnes, ale poukazujeme na problémy v konkrétních místech dotýkající se třeba jen jedné obce či města. Ale našli jsme i místa, kde jsou lidé v celku spokojení. Více už starosta Velké Bystřice, pan inženýr Marek Pazdera. Já bych se chtěla zeptat, čím je to, že je Velká Bystřice vyhlášená jako opravdu fungující město? Tak to se musíte zeptat občanů a ne mě, ale já můžu hodnotit jenom spolupráci, kterou tady máme jak na radnici, tak s kolegama radníma, zastupitelama, a ta je výborná a v takové atmosféře se dobře dělá, dobře se vymýšlejí projekty, člověk nemusí bojovat s nějakým vnitřním, vnějším nepřítelem, nemusí něco zdůvodňovat dlouhosáhle a utápět v tom spoustu času, takže já jsem strašně rád a musím to zaklepat, že tady máme dobrou tvůrčí skupinu lidí, kteří nám to všem pomáhají. Co máte pocit, že se vám tady nejvíc povedlo? Co se mi nejvíc, nebo co se mi nejvíc povedlo? Já strašně nemám rád, co se mi, protože to fakt beru všecko, že to je dílo prostě nějakého kolektivu, protože třeba tady za mnou vidíte vlastně přetvořený centrum městečka, celá ta stavba získala titul Stavba roku a vlastně když celý ten projekt vznikal, tak bylo zajímavé, že jsme vyhlásili takovou architektonickou soutěž, oslovili jsme 3 architekty tady z regionu, z Olomouce, z okolí, s kterými jsme třeba dřív něco dělali a který jsme si mysleli, že dělají dobrou práci, aby nám za 10 000 zpracovali svůj návrh toho prostoru, prostě ve studii, každému z nich jsme dali odměnu 10 000 korun a pak jsme to chtěli nějak v komisi prostě vyhodnotit a když jsme to hodnotili, tak jsme se prostě jako radní a členové stavební komise nezhodli. Někomu se líbilo na tom návrhu něco, někomu zase něco jiného, ale komplexnost toho návrhu se nám nelíbila u žádného. Takže jsme to měli tak jak si posunutí do vzduchoprázdna a potřebovali jsme to nějakým způsobem prostě řešit a kolega místostarosta tenkrát přišel s nápadem jít za panem profesorem Zatloukalem do muzea umění s tím, že chceme konzultovat a pan profesor nám doporučil pana architekta Michala Borovice z Prahy, který pro něho v muzeu umění dělal strašně moc prostě práce. No a my jsme se s panem architektem potkali, jeho návrh se nám zalíbil a vznikl tento projekt, který samozřejmě ještě není dokončený, protože není úplně zrekonstruovaný zámek, není zrekonstruovaný kulturák, ale jako takto se aspoň mně osobně zdá, že je to velmi funkční prostě celek, se tady dokáží pořádat akce typu rockových koncertů, typu folk, country a myslím, že se naučili sem k nám chodit lidi nejenom z Velké Bystřice, i z širokého okolí. A pan architekt si myslím, že úplně zvládl to zadání, které jsme od něho chtěli, a to vytvoření nějaké klidové zelené části parku s amfiteátrem a vytvoření náměstí kamenného, kde by se občané Velké Bystřice mohli setkávat s tím, že je to jakýsi antré vstupu do toho parku. A je to i vlastně antré vstupu do zámku, jo, je to takový vlastně střed, myslím, že i krásně se mu podařilo vyřešit ty schody u náhonu. No a pak pro mě jako pro sportovce tak jsou strašně pyšné, že se nám podařilo udělat krásný nový sportovní areál a vždycky mám velkou radost, když jedu kolem a vidím tam spoustu sportovců a spoustu malých dětí, jak tam sportuje, tak to jsou takové projekty, na které jsou pyšné nebo které jsou rád, že se nám povedly. Dobře, a je tady něco, co by se ještě mělo spravit? Tak tady zrovna, když se díváme na to, tak zámek je budova, která by si zasloužila významnější rekonstrukci. Kulturák vzhledem k tomu, kolik je u nás akčních spolků a jak ty spolky pracují a kolik vytvářejí akci, by taky potřeboval rekonstrukci. Školka je objekt, který má nový kabát, ale uvnitř by taky potřebovala významně spravit a spoustu místních komunikací a myslím, že na takovém městečku, jako jsme my, který je aktivní, na jednom konci se zahájí s rekonstrukcí a na druhém se může zase zahájit znovu, takže. Dobře, a teď ještě poslední otázku. Takhle. Co byste dělal, kdybyste byl ministr? Co bych dělal, kdybych byl ministr, tak já jsem nikdy nepřemýšlel o tom, že bych byl ministr a
myslím na to, aby se člověk stal ministrem, musí mít určitou životní zkušenost, určitý nadhled, určitý znalosti a já si myslím, že to v této chvíli nemám, takže já jsem ani nikdy nepřemýšlel o tom, co bych dělal jako ministr. Je velmi potěšující, že zastupitelstvo ve Velké Bystřici dle slov pana starosty funguje ku prospěchu občanů a že se daří vytyčené cíle a projekty uskutečňovat tak nějak hladce. Na naší cestě Olomouckým krajem jsme byli nejednou oslněni přátelským přijetím lidí a jejich příběhy i s dobrým koncem, ale například též architektonickým skvostem moderní architektury. Řidičům doporučujeme v daném místě svářečskou kuklu a zdárné odbočení bez nehody a semaforům ať to vzdají, bo na tohle světlo nemají. Hodolanskému divadlu přejeme hodně diváků zvenčí, je to místo, jenž vypovídá o stavu místní kultury. 1,5 divadla. Možná tedy jen půl divadla, které je kdesi v tramtárii na okraji propasti. Z našeho archivu k vám teď promluví první porepublikový primátor Milan Hořínek v rozhovoru s předsedou Strany zelených Ondřejem Liškou. Dobrý den. Vítám vás v Olomouci. Děkuji. Vezměte místo. A abyste měl z toho nějaký užitek historický, tak tam v těch oknech, v prvním poschodí, vymřel rod Přemyslovců Pomečí. Tam nám zapíchli Václava III. Jak symbolické. Ano, tak aby tady zase něco nového, dobrého vzniklo. Já musím teda říct, že mě fakt hrozně potěšilo, když jsem se dozvěděl o tom, že máme 4%. Honza byl asi trochu zklamaný z toho průzkumu, protože si doufal určitě na 5, já taky, ale jako na Olomoucku mít 4% potom všem je podle mě strašně slušný základ. Tady je vidět, že my jsme jedna z mála stran, jestli ne jediní, u koho má smysl tu kampaň vůbec dělat. Když jsme se teďka vytáhli data od jedné té agentury na průzkum veřejného mínění, tak se ukázalo, že my máme u těch nerozhodnutých až 30% potenciál získat je kampaní. To znamená, u nás ta kampaň má největší smysl ze všech, zatímco elektorát ČSSD a ODS je v zásadě jasný. A oni si maximálně přidají nějaký desetinky, možná jednotky procent, tak to nakonec může u nás znamenat, že nám skutečně ty 1, 2, 3% můžou velmi prospět. No. Ale uvidíme, jako tady na Olomoucku je potřeba dělat kampaň se známými jmény. No. A to jste jak vy, tak Honza Jařab. Když takhle jdete po ulici, by mě zajímalo, zastavují vás lidi a říkají, vzpomínají na to, kdy jste tady byl primátorem? Jo, jenomže já už na ně nevzpomínám. Teď jsem říkal, že jsem identifikoval slabých asi 6% lidí, jako kdo to je vůbec. Jako, ale tvářím se, že bezva to bylo senzační. Jasně. Mně se stává takhle v tramvaji občas, že za mnou přijde nějaká maminka starostlivá a říká mi, pane ministře, a teďka spustí něco o svým dítěti, jo? Velmi příjemné. A já musím říct, dávno nejsem ministr a tak dál, ale vždycky si to rád vyslechnu, protože z těch lidí často, mně se teda nestalo, že by mě někdo vyloženě nadával, někdo třeba vyjádřil nespokojenost s něčím, ale že by vyloženě mě osočil, to ne. Většinou jsou to lidi a ku podivu starší, i řada důchodců nebo lidí staršího věku za mnou chodí a mluví o svých vnoučatech a o svých synech a dcerách. A tak právě často býváme v médiích stotožňování pouze jako strana, která je atraktivní pro mladý lidi a ono to vůbec není pravda. I lidi právě naopak, kteří mají určitý odstup od života, mají určité zkušenosti, tak pro ně to, co nabízíme, může být atraktivní. A tak když vás v tramvaji, když se na vás obrátí maminka, tady s tím to ještě jako je horší, když vás ta maminka pustí sednout. Což je můj případ třeba někdy. Jako, tak to už je trošku horší. Jako. Ale ještě jak tam John Jařabek říkal, že je nebezpečí, že ti lidé si budou myslet, že ten hlas pro zelené, že propadne, nebo že to prostě to ztracený hlas, nebo to. Říkejte, já říkám každému, kdybych sám hlasoval, tak prostě na tom budu trvat. No tak to přece o co jde, jo, buď a nebo. No. Hlasujte tak, jako by záleželo pouze na vašem hlasu. To je pěkné. Toho, co by se mělo změnit, tak či onak, je stále dost. A je jen na vás, občanech, abyste nejen svým aktivním přispěním napomohli věci měnit, ale abyste především dávali podněty lidem, které si zvolíte, a nenechali je vydechnout či vychladnout. Po třetí.
Akce! No tak poslouchejte, tady na té naší Hané vás vítám, abyste si tady mohli tak cítit jako doma. Můžeš? A stále nejede a nejede. Ale jede. Tak co kluci, co vás tady štve nejvíc? Že nás natáčíš a nic neděláš. Co to je? Kostlivci. Velká Bystřice. Velká Bystřice. Velká Bystřice je městečko poblíž Olomouce. Máme tady krásné amfiteátr, park, parčík. Máme tady dvě... Velká Bystřice je městečko poblíž Olomouce. Máme tu krásný zámecký park, amfiteátr. Máme tu 2 sportovní haly. Máme tu krásné hřiště. Máme tu zámeček. Máme tu... Prostě přijeďte se podívat. Přesvědčíte se sami.